Čus, já jsem zpět s dalším videem a dneska jsem v bikeparku Kálnice zpátky a v podstatě v dnešním videu to bude takovej závěrečný díl toho seriálu stavby nový slopestyleový trati tady v Kálnici. Za mnou je vlastně poslední překážka, kterou jsme stavili posledních nějakých 5 dní, tenhle ten novej quarterpipe, ale o tom až později. Takže dneska se vlastně na celou tu trať podíváme, potom bych ji taky samozřejmě měl celou pojezdit a ukážeme si vlastně asi všechny ty jednotlivé překážky, samozřejmě i ten nový kvótr. Oh man, Jakob Wenzel! No jak jsem říkal, vlastně poslední nějaký necelý týden jsme tady stavili hlavně ten nový quarterpipe, takže než se pustíme do čehokoliv dalšího, tak si pustíme pár takových záběrů z té stavby, nejenom toho quarteru, ale i nějakých dalších věcí, takže takovej rychlej sestřih stavebních prací v podstatě. Takže momentálně by se dalo říct, že celá ta slopestylová trať je připravená a hotová. V podstatě původně jsme to připravovali na závody, které měly být loni. Nakonec samozřejmě je to přesunutý na letošní rok. A tohle video by mělo fungovat v podstatě jako pozvánka na tyhle závody. Takže pokud byste měli zájem vidět jezdit třeba mě, Teodora a samozřejmě spoustu dalších skvělých jezdců, tak letošní Bikefest bude probíhat poslední srpnový víkend. Myslím si, že je to 28. v sobotu. A na téhle trati se pojede stříbrný závod světový FMB World Tour. Takže celá ta trať je teďka už jezditelná. Ještě tady bude probíhat nějaký jako závěrečný shaping před těma závodama. Takže není to všechno úplně 100%, ale je to rozhodně v jezditelném stavu. A pojďme se teda rychle podívat na to, jaký všechny překážky tady jsou. Vlastně začíná celá trať touhle s tím malým dropíkem, která je v podstatě taková rozehřívací překážka. Opravdu je to docela malý, má to nevím, 1,5 metru na výšku, 2 metry na dílku, takže taková malá překážka na to, než se vlastně vrhneme na ty větší věci, které následují hnedka zatím. Takže překážka číslo 2. Je boner lock, který po tom prvním malým dropu už je první opravdu překážka, na který budou si myslím padat velký triky. Ten boner lock je takový myslím střední velikosti, příjemný s velkým dopadem, takže to máme překážku číslo 2 a jdeme dál. Takže překážka číslo 3 je tenhle ten skok, který má, jestli se nepletu, 2,80 vysoký odraz. Docela příjemný, dostatečně dlouhý, jako nezbytečně koplej. Ten skok je dlouhý, myslím, že 5 metrů, takže takový skok střední velikosti, na tomhle samozřejmě určitě budou padat velký triky.
a navíc je to malinko lehkej levej hip, což potom doplňuje ten další skok, na který se podíváme hnedka v zápětí. Další překážka číslo 4 je teda další skok, který, jak jsem říkal, doplňuje vlastně ten předchozí, který je trošku hip doleva, tenhle je trochu hip doprava, ale je to zhruba nějakých 10 stupňů, takže v podstatě oba se dají skákat, dá se říct, i rovně. Tenhle ten má teda trošku větší odraz, ten předtím měl 2,80, tenhle ten má 2,90 vysoký odraz a díru zhruba 5,5 metru, takže je o trošku větší skok a samozřejmě další příležitost pro velký triky. Překážka číslo 5 je teda novej quarterpipe, dřevěný odraz ve prostřed a dva hliněný dopady. A vlastně tahle překážka nám zabrala strašně moc času. Bylo to fakt dost komplikovaný, zvlášť protože tady je docela omezený prostor a navíc za ní vede jedna z tratí bike parku, která se samozřejmě musela zachovat, takže s tím jsme trošku bojovali. Ale nakonec si myslím, že to dopadlo velmi dobře. Musím říct, že téhle stavby nebo téhle překážky jsem se docela obával. A nakonec si myslím, že to dopadlo skvěle a až to bude na 100% došejpovaný, tak to bude možná jedna z nejlepších překážek téhle trati. Ten quarter v podstatě slouží jednak jako překážka, na který určitě budou padat triky, zajímavý, ale taky slouží k tomu, aby se ty jezdci tam otočili na té trati a trošku si odpočinuli před tím, než se vlastně vrhnou do té závěreční části, která se skládá ze tří překážek a první z nich je tenhle ten velký rovnej drop, který jsme tady stavili loni. Opravdu příjemná překážka, protože ten drop má dost širokou tu lávku nahoře, takže je tam dostatek prostoru na to se připravit. Je tady dostatečná rovinka před tím, takže není to na sebe nějak nahňácený. Má to docela velký dopad, ale zároveň je to docela velký drop, takže i tady je rozhodně prostor pro velký triky. Předposlední překážka na téhle trati, to znamená číslo 7, je long and low. Tenhle ten skok má teďka zvýšený odraz, to tady dělal Teo Kováč a vlastně hnedka to flipoval, co jsem viděl, takže určitě tady je teďka větší potenciál pro triky, myslím si, že tady budou určitě ještě i větší věci, takže to uvidíme potom samozřejmě při závodě. Je to docela dlouhý skok, na odhadu, že má takových 8-9 metrů, protože tady je potřeba spousta rychlosti na ten závěrečný skok. Poslední překážka, samozřejmě velký skok. Tenhle ten skok má teďka navýšený dopad, asi o půl metru, takže to vypadá fakt skvěle, si myslím. Má už docela velký odraz, nějaký 3 metry 5 cm, jestli se nepletu. Tady bez pochyby budou padat ty největší triky, jako tomu bylo ve všech ročnících Bikefestu. No a já se jdu teďka převlíct a ukážu vám, jak tahle trať vlastně vypadá z pohledu jezdce. Tak jdem na to. Jo, dobrý. Hele, takže myslím, že se dá teďka zhodnotit to tak, že fakt ta trať funguje dobře a hlavně to funguje dobře jako celek, což byl docela velký problém, nebo ne problém, ale bylo to docela náročný v tom to nějakým způsobem vychytat, protože ten svah je tady fakt hodně prudkej, na slopestyleovou trať ne je úplně ideální, takže jsme museli nad tím hodně přemýšlet, jak to tady namotáme, jak to napojíme vlastně do těch stávajících překážek, což je v podstatě ta spodní část a tak dále. A myslím, že teďka už můžu říct, že se to fakt povedlo. Takže teďka si dám ještě asi nějakou jízdu s víc trikama.
Cześć. Tak jo, já mám tady v Kálnici pro tentokrát hotovo. Trať máme hotovou, vyzkoušenou a na místních shaperech už bude v podstatě jenom to finální doladění trati před závodama. Mě vlastně v dalších 2 týdnech čekají velký závody, ze kterých si myslím, že se můžete těšit určitě na videa. A potom se vrátím sem zpátky do Kálnice, poslední srpnový víkend na Bikefest a doufám, že i vy si to nenecháte ujít a že se tady potkáme. Tak jo, hele. Já myslím, že pro tohle video je to všechno. Já doufám, že vás to bavilo a já se budu těšit zase příště na viděnou. Tak se mějte pěkně a zatím čus!